den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si určitě užijete, protože na něj opět nebudu sama, přizvala jsem si kolegyňku Jitku a Janu a budeme vám ukazovat novou kolekci Monary. Na různých typech řekneme si, co jsme vlastně každý za typ, abyste se trošičku mohli stotožnit s námi a ukážeme vám právě kolekci, která je plná černé, šedé a červené. Takže základ opět ve studených tónech po plejádě béžových tónů. Tady máme opět vaše oblíbené černo-šedé kombinace a ukážeme si, jak je možné stylovat tuhletu kolekci na různé typy žen. A to, že jsme jiné osobnosti a máme trošku jiné postavy, to se dozvíte záhy a uvidíte to na vlastní oči. Takže pojďme na to první video a záměrně jsme zvolili stejné outfity, krát tři. Že jsme každá vizuálně jiná, to je vám jasné, ale pojďme si přizvat Jitku a Janu a pojďme si s nimi popovídat o tom, kdo jsou. Já vám řeknu, jak je vnímám já, oni vám poví, jak se vnímají sami a možná se tak lépe ztotožníte s jednou z nás, nejenom vlastně vizuálně, ale také vnitřně. A uvidíte, že kombinace černá, šedá a červená se dá nosit, ať už jste spíše romantický typ, anebo více dramatický. Říkala jsem, že na to nebudu sama a mám tady Janu, Jitku. Dobrý večer. Dobrý večer. A pojďme zjistit, kdo jsou uvnitř, co mají vlastně rády oni osobně, protože ne vždycky samozřejmě na videích je oblékáme tak, jak by chtěli, protože prostě tu kolekci potřebujeme předvést na různých typech a nemusí to souznit s tím, co mají rády. Tak já začnu tady u Jany. Jani, jak vnímáte vy u sebe modu, co máte ráda? Já mám celkově ráda volnější střihy. Mm-hmm. Teďka velmi vyhovuje oversize móda, kterou si velmi užívám, konečně. Konečně. Takže jo, já jsem úplně teďka fakt si užívám tu oversize vlnu. Mm-hmm. To je super. A já se zeptám, jaký ty postavy máte? Já mám prsa velká, ale jinak jsem taková jako drobnější, takže neřekla bych úplně jablíčko, ale vím, že ta party jako to prsa a břicho mám takové, nevím, jak to říct. Já bych řekla, že já nemám břicho úplně v pohodě, já to uberu na pravou míru. Ano, postava drobnější, větší prsa, trošku ramena, výraznější, ne úplně spadla, takže Jana je ten prototyp, kdybyste řekli, že jí budou slušet jako velké výstřihy, jako prostě ta sexice, drama, jo. A kdybyste na ní šli jako na zákaznici tímto způsobem, tak Jana by Utekla.
utekla. Jana by utekla, já to vím. Já to i cítím, protože když potom vnímáte toho člověka jako celek, tak my jsme se bavili, že i v dětství jste nenosila úplně jakoby něco na tělo. Vždycky to tak bylo? Vždycky to tak bylo. Vždycky to tak bylo, i když ta vlna oversize nebyla. Ano. Mm-hmm, super. Přesně. Takže já vám prozradím, že Jana si klidně na sebe koupí tenhle typ svetru ve velikosti 40. A je to tak v pořádku, prosím vás, u Monary, jo, kde normálně všichni berou o velikost menší. Je to tak? Je to tak. No, super. Tady vidíte, že žádné pravidla neexistují, protože když se řekneme, ano, Jana by měla nosit, a teď si to jako odrážkujeme, co by teda jako měla nosit, tak vlastně nic z toho nebude platit, protože je jaká je a to je na lidství a na tom, že jsme odlišní vlastně krásně. A cítím se v tom dobře. Super. Co Jitka? Jak to má Jitka? Co má ráda? Já jsem naprostý opak Jany. Výborně. Protože já naopak mám spíš ráda tu vyštíhanou. Když se spadám tu postavu, ano. Tak si myslím, že jsem typická přesypací hodiny. I když to břiško už mám taky. Nicméně prostě mám ráda spíš vyštíhané, ale občas volnější svetřík, když kalhoty jsou štíhle a potom dejme tomu na podzim nebo zimě, to klidně si vezmu i volnější svetřík, jo? Že takové někdy mám ráda jakoby do toho rebelství trošku zablousit, ale v podstatě se cítím víc v těch vyštíhaných věcech a tak do té romantiky. Gabka to ví. Já to vím, vy to nevíte. Takže tady je žena, která je jemná. Já prozradím ještě její bývalé povolání, které vlastně cítíte každou vteřinu, že ona se ráda o ženy stará, ráda vás opečovává. To je ten správný člověk, který vaří kafe prostě s největší láskou. Co to bylo, co jsi dělala? To je dost důležité, protože i práce vás ovlivňuje tam, kde se nacházíte, třeba v bance, že jo, tak tam máme nějaké pravidla. Když budeme dělat třeba ve školství, tak tam také cítíme pravidla a musíte třeba nějak vypadat, že jo, před těmi studenty a tedy. Tak co jsi dělala? No, jsem celý život jsem pracovala jako zdravotní sestra. No a pokud teda má být zdravotní sestra na pravém místě, měla by mít v sobě kus empatie a nevím, nechci hodnotit sama sebe, ale myslím si, že to mám, že se umím cítit do člověka a možná tím pádem se umím cítit i do té zákaznice, co jí asi sluší a co má ráda. Určitě, určitě. Jitka udělala obrovský pokrok v tom, že dřív posuzovala módu podle sebe. Logicky, vždycky posuzujete věci podle sebe, co vám se líbí. Když jdete nakupovat s kamarádkou, tak často budete tlačit to, co se vám líbí, nebo to, co je trendy a nějak jako si nevšimnete, že je tam ještě ona. A Jitka udělala obrovský pokrok v tom, že vlastně v rámci školení, které tady máme, tak se tu empatii teď používá jakoby vyloženě na toho člověka a dokáže oblékat právě i oversize střihy, i trendy záležitosti, i sexy kousky, přestože ona sama má ráda více rafinovanost a řekla bych takovou přesně vyštíhlenost. Není to úplně typický typ na nějaké velké boty, velké tašky, velké hůňaté šály, které si omotáte třikrát, to rozhodně ne. Takže řekla bych, že tento typ je více klasika, která ale vidíte, že může vypadat úplně aktuálně a Jitka je podle mě toho důkaz. Takže klasika neznamená, že je to nuda, prosím vás. No a na druhé straně vidíme hodně uvolněnost a hodně vlastně člověka, který má právě rád svobodu a volnost v tom i pohybu, i v tom odívání. A jak to mám já? No, tak až za chvilku. We'll be right back.
kdo jsem já, jak se stotožnit se mnou. Jsem dramatičtější typ, zvládnu více kombinací. Určitě si s módou hraju a baví mě, takže kdo je kreativní, kdo miluje, ale zároveň promyšlenou módu, protože nic u mě není náhoda, vždy je to prokombinované tak, aby to možná náhodně působilo, ale je to dobře promyšlené, protože, jak jsem již říkala, nerada ráno hledám, co s čím zkombinovat, takže to mám prostě připravené, abych ráno byla hlavně maminkou, ale přitom šla do práce upravená. Takže na mě můžete vidět často třeba použití jedné náušnice, velkých náušnic, různých her, jako jsou brože. Já si skutečně hodně zdobím oblečení, ale někdy mám chudit třeba v minimalismu a v čistotě. Záleží to samozřejmě u žen také na cykličnosti, nevím, jestli jste o tom slyšeli, ale je to tak. To znamená, záleží, v jaké fázi se nacházíte, jestli jste spíše ta taková té fázi ležérní, zachumlat se, nechte mě být, anebo jste v té fázi expanzivní, to znamená, pojďme do toho, ať mě každý vidí. A pozor tady na nákupy, protože samozřejmě v každé fázi pak nakupujete mírně něco jiného a jsme ženy, takže je to tak. Vždycky si řekněte, jestli i po opadnutí té chvíle budete ten kousek nosit, anebo si ho v tom šatníku nechte vždycky na těch pár dnů, kdy se cítíte být tou dračicí, anebo obráceně, spíše se stáhnout a zachumlat se do toho oversize svetru. Já si hraju se siluetama, mám ráda jak oversize, kardigany, ale vždy je to v kombinacích. To znamená, třeba plizovaná sukně k tomu oversize kardigan u mě uvidíte v šatníku velice často. Velký oversize kardigan a úzké kraťásky nebo úzké kalhoty a obráceně třeba široké kalhoty a úzké síťoviny, roláky. Takže u mě uvidíte hodně takovou tu klasiku ve formě oversize, ale většinou něco úzké, něco široké, tak aby ta postava, vzhledem k tomu, že jsem spíše rovnější postavy, nemám úplně tvarované klasické dámské křivky, tak si tam vytvářím vlastně takovou hru pomocí tylu, šifonu, svetru a tak dále. Takže to bylo něco maličko o mně, abyste se ztotožnili právě se mnou. A já vám ukážu vestu, která je teda velmi minimalistická. Vy jste ji určitě zahlédli v béžové variantě, v předešlé kolekci Monary. Tady ji máme v šedé. Co mě na ní baví, je absolutní nadčasovost, měkkost, hebkost a krásný vysoký stojáček, který ale vás úplně jako neusekne, takže velmi, velmi praktická záležitost. A tady vidíte, že já skutečně k šedé potřebuji rtěnku, která je ve výrazném tónu, protože jsem zimní typ, a na ušnici. Velmi je pěkná kombinace s šedou vlastně, když přidáte tu červenou, která ji takhle rozzáří, takže klidně na to šedý kabát, černých kabát, záleží, jestli budete kombinovat ty tři barvy. A v tom outfitu je dobré vždy mít dvě barvy, tři barvy. Tři barvy jsou lepší. Čtyři už dávejte pozor, některé typy zvládnou, některé už toho mají potom na sobě hodně. Myslím tím dominantní barvy. A z lehinka si představíme v tuto chvíli kolekci, která je za mnou, protože zatím jsme mluvili o ženách, mluvili jsme o kráse, mluvili jsme o různých typech. Pojďme teď na kolekci Monary, abyste ji viděli zblízka. Základem jsou zde opět vesty, ta, kterou mám na sobě, a nebo varianta takto proštíhlená, prodloužená s páskem v šedé barvě. Tady vidíme vlastně klasiku princess střih, to znamená, je to vyštíhlený kousek, který bude krásně tvarovat postavu, takže velmi vhodný i pro ženy, které chtějí tu postavu ukázat. Absolutní kombinace, kterou tady jistě uvidíte ve videích, tak to je výborná kombinace s tímto tričkem. Opět velice, velice příjemný materiál. Odráží se zde nejenom šedá, ale odráží se zde i zelená. Plus opět tisky, které jsou pro Monary tak typické. Je to krása mít na sobě tento kousek. A teď si říkáte, jako, a co si dám do spod, co budu nosit jako spodní díl. Tak tady máme hned několik odpovědí. Tepláčky, znáte je z béžového dílu, kde byly v antracitové a v béžové. Tady je máme v černé, takže tepláčky
prostě výborný materiál, krásně sedí. Ale, jak jsem říkala, dramatičtější typy, nebo někdo, kdo má rád kombinace lesk, mat a tak dále, tak jsou tady kožené kalhoty, respektive koženkové, na bavlně, přírodní materiál, do pasu, skvěle propracované, prostě dokonalost sama. Já věřím, že na videích uvidíte, jak nádherně náramně sedí. A milovnice džínu nesklameme. Unikátní, s kamínkami, něco jinak. Sedy, takový bych řekla, patří mezi střední sedy. Dole nezačištěno, takže něco efektního právě k botám, které jsou třeba nižší ještě stále. No a vidíte kamínky, monary, prostě nitky, to je u nich klasika. Nádherně padnoucí džíny, prostě víme, že džíny monary umí. Vesty. Číny máme teda něco jakoby mezi a teď je potřeba dát něco pod to. Vy vidíte na mě vlastně síťovinu z Beate Heyman. Kdo z vás ji má, tak vidíte, jak variabilní může tento kousek být. Je velmi, velmi praktický. My ho nosíme tady téměř neustále v různých kombinacích. Ale Monary myslelo na to, že budete vrstvit. A tak připravilo tady tyto jednoduché, basicové trička. Velice příjemný materiál, čistota, minimalismus, raglanový rukáv. Dalo by se říct, že nic na nich není, ale já vám z vlastní zkušenosti řeknu, že se tyto v tak dobré kvalitě prostě nedají sehnat. Takže kdo scháněl tričko v basicu, úplně základové, krásně padnoucí, z luxusního materiálu, tak teď je ten váš čas. Kousek, který nenechá snad nikoho chladným, tak je svetr se stojáčkem a vlastně opět kostkou, protože ta kostka se nám prolíná skrz naskrz celou podzimní sezónu. Tady je velmi zajímavá spojená vlastně grafika, která je vykamínkovaná, na zadní části potom hladkost. Svetřík je rovný, dá se stylovat jak s třeba plizé sukní, tak právě ke kalhotům, které tady v kolekci jsou. Ať už si vyberete tepláčky, a nebo třeba džíny. A protože tady jsou dva unikátní kousky, které jsou z oblíbeného materiálu, vy máte moc rádi u Monary ty kožíšky. A my to víme, takže jsme neváhali a máme tady pro vás vestičku, která je opět jiná, než jste vlastně byli zvyklé. Tady vidíte, že velice jemný chloupek, to liškování, to prořezání toho materiálu je víc nahusto, jemnější a vlastně už bych řekla, že je taková na teď optimální, zahřeje do auta perfektní, ale je to kousek, který právě můžete nosit teď aktuálně anebo pod kabáty v zimě. A že se to dá, to vám ukážeme úplně na konci videa, jak vlastně tu vestu použít i do zimních měsíců, přestože třeba autem tak často nejezdíte a chcete ji vrstvit. A kdo vrstvit nechce, tak tady máme bundu. Bunda, Monary umí bundy, umí je perfektně, když nějaké udělá, tak jsou to kouzelné skvosty. A tady vidíme, že vlastně se zase pohráli s matem, a vlastně hladkostí, protože tady vidíme, že nylon je hladký, matný a kožíšek je vyloženě trošičku s lehkým odleskem a je to ten chloupek. Takže tady je vynikající hra. Bunda na kapuci, měkounka, není trčavá. Vždycky říkáte, když oblečete naše bundy, ať už jsou to bundy z Happy Goose nebo vlastně tady z Monary, jak jsou hebké, jak jsou na dotek měkké, že jste to nečekali. Ano, tady ty materiály jsou skutku výborné, vybíráme pro vás jednoduše to nejlepší. A já vám poděkuji. Poděkuji, že jste s námi, že nás sledujete, že nás rozšiřujete dál, že si o nás zmíníte kamarádkám nebo v rodině, když vás třeba někdo pochválí v našem oblečení, to nás moc těší. Já chci poděkovat ženám, které mi píší příběhy, kam jsme je nasměrovali, jak se přes nás dostali k jiným lidem. Mě to velmi těší a těší nás to vlastně úplně všechny, protože víme, že ta práce nejenom tady na prodejně, ale ta práce s pořadem a s e-shopem nám dává smysl. Děkujeme moc. Mějte se krásně, příští čtvrtek v 18.00 opět na YouTube La Gabriela se budu těšit a co vám popřát,
krásný, poklidný víkend. Užijte si ho na maximum, snad nám bude přát ještě počasí. A mějte se fajn.